Tady Wendy z Malýho knižního vesmíru a dneska se spolu koukneme na druhou část vlastně přečtených knížek za leden a za únor. Asi se trošku omlouvám za ozvěnu, já natáčím v dětském pokoji, který teď prošel trošku změnama, je to tady trošinku vybydlený, tak se to tady odráží víc než jindy, ale já to do příště nějak vychytám. A napravím, tady se to bude celkem měnit. Tak, v knihu Dove pro vás mám 4 knížky. Mám za to, že v prolistováno jich bylo 5, jo. A už teď pro vás chystám další prolistováno za březen, duben. Uvidím, jak to zase namíchám. Myslím si, že v březnu bude zase prolistováno a v dubnu knihu, kde bude zase zbytek těch knížek, abych vám taky představila nějakou muziku, kterou poslouchám. A nebyli jste o tenhle ten koncept, který mám pocit vás celkem baví a vždycky bavil ochuzený, což bych nerada. Tak, mám tady první knížku a to je Ve stínu války od Jarky Stráníkový, co málem řekla Jany, od Jarky Stráníkový, kterou jsem nedávno dočetla, je to historický román, což není úplně můj žánr. A zároveň je to z produkce Alpresu, což není nakladatelství, které já primárně vyhledávám. Četla jsem ji hlavně proto, že jsme byli s Jarkou domluvený na společném streamu, který byl na Instagramu. Tam už si ho můžete pustit pár týdnů i ze záznamu. Máte ho nahraný i tady na YouTube, takže kdo jste neviděl, tak tady a máte možnost si ho pustit, kde jsme se právě bavili s autorkou o téhle knižce. Já v době toho streamu jsem ji měla rozečtenou, dočítala jsem ji až později. A je fakt, že mě to docela bavilo. Překvapilo mě to, že mě to baví, protože, jak říkám, tohle není můj běžný žánr, běžný styl literatury, kterou vyhledávám, ale jsem moc ráda, že díky tady těm mým streamům třeba můžu vystoupit z té komfortní zóny a přečíst si i něco jiného. Tohle je román, který se opírá o jistou legendu v kraji, kde právě autorka vyrůstala. A ona to i na tom streamu říkala, že tomu té legendě chtěla dát nějaký celistvý velký příběh. Takže ho rozvinula, obohatila ho o určitý postavy. Přidala k tomu nějaký další dějinné události a tak podobně. Vytvořila naprosto skvělej příběh, který se moc dobře čet, který mě bavil, který mě zaujal. Bylo tam spoustu postav, které mi byly velice sympatický. Celý se to točí kolem konfliktu Čechů a Švédů, který vlastně v tady této době, se schválně podíváme, to tady mám v poznámce napsaný, co to bylo za rok, 1631 se to odehrává, tak, kdy docházelo právě k nájezdu švédských vojsk, takový, dneska bychom klidně mohli říct i okupaci. A máme tady samozřejmě nějaký hlavní protagonisty, kterých se tady tyhle ty nájezdy, způsobená válka, určitý jako drancování a tak samozřejmě dotýká. A oni se snaží se s tím za jedno nějak popasovat a za druhý se snaží v tady téhle situaci samozřejmě nějak žít, mít dál svůj vlastní život, který je tou válkou samozřejmě ovlivněný, a nějak přežít celou tu situaci. To velice hezky napsaný, hezky se to četlo, rozhodně mě tomu zbavilo a nelituju, že jsem se rozhodla si tu knížku přečíst. K této knížce já jsem poslouchala Led Zeppeliny, který mám moc ráda a který mi tak nějak tou atmosférou té hudby a tím vším dost pasovali do toho rázu celý té knížky, do toho celkového rytmu toho čtení a těch příběhů vlastně do celé ty atmosféry tady tohohle románu a
musím říct, že tomu jako dodali určitý grády. Ještě maličká vsuvka, co budu číst během těch ukázek, to jsem vám neukázala na začátku. Mám rozečtený, to takhle přiblížím, Tajemství hradních zdí od Anny Beatrix Bartový, se kterou taky proběh stream v únoru, zase na Instagramu už ho máte a na YouTubeku vyšel celkem nedávno, takže jste si ho mohli taky pustit. Mluvili jsme nejenom o téhle knižce, ale i o jejich dalších knihách, o celkově, o tvorbě a tak. Takže tady vám dám ještě odkaz. Tuhle knižku mám teď aktuálně rozečtenou a budu ji teda číst během těchto hudebních ukázek, které vás čekají. A teď teda Led Zeppelini. Války, tak u ní ještě chvíli zůstaneme, protože tady mám knížku Nevzdáme se, což jsou povídky různých autorů, který dal dohromady a sestavil, je tady do té knížky Dalibor Vácha. Já jsem o té knížce věděla už delší dobu, že má vyjít, kupovala jsem si ji potom v práci a velice brzo jsem se pustila vlastně i do čtení. I když jsem ji pak v jednu chvíli musela odložit, protože to na mě bylo psychicky trošičku už jako moc a potřebovala jsem si to nechat trochu sednout. Tohle to jsou povídky, jejichž autoři prostřednictvím tady těch textů nějakým způsobem reagují na válku na Ukrajině, která běží už přes rok a furt se to nesměřuje to k nějakému konci, aspoň to tak nevypadá. A právě tady ta knížka má přiblížit právě různý pohledy na tu válku a zároveň výtěžek z ní jde na podporu ukrajinských vojsk na nákup třeba zbraní a tak. Já jsem o tomhletom projektu, jestli tomu tak můžu říkat, dělala právě s Daliborem Váchou rozhovor na blog, takže ten máte dole v popisku videa, tam vám to určitě nazdílím. A mám k tomu i celkem dost jako udělaných poznámek v té knižce různě, jako nějakou myšlenku, reakci. To velice silný a strašně jako smutný čtení a hned u té první, tuším, že to byla hned ta první povídka, jsem jako brečela do robátko, musela jsem tu knížku na chvíli odložit, pak jsem i jako usoudila, že to asi nedám na jedno celé přečtení, že si ty povídky fakt musím trošičku dávkovat. A oni tak jako ukazují určitý jako válečný konflikt, třeba i z historického hlediska. Není to vyloženě jenom o tom, jak to vypadá teď. Určitě to nepředestírá nějaký jednotný názor. Jsou to opravdu jako povídky, které se zaměřují tak trošku na lidi, kterých se ta válka nějakým způsobem dotkla, ať už v soukromém životě, v pracovním životě, stran těch válečných operací a tak. Máme tam právě ať už vojáka nebo obyčejnou ženskou, která se snaží zachránit jak sebe, tak své děti a utíká. Je to neskutečný mazec. Já se snažím to celý sledovat už od začátku, mít nějaký přehled, mít to nějak ucelený. Myslím si, že můj názor je celkem jednoznačný a všichni, kdo mě sledujete, tak ho nějak asi jste navnímali. Zároveň se mi hrozně líbí ta myšlenka té pomoci přes tu literaturu a přes to umění. Hrozně si vážím všech, kdo se do tohohle pustili, kdo se vzdali nějakého honoráře právě pro tu pomoc, protože je to velice důležitý, nebo myslím si, že je to rozhodně velice důležitý.
A určitě všem doporučuji si tu knížku přečíst. Nebo si minimálně přečíst ten rozhovor s Daliborem, kde on o tom moc hezky mluví a tak nějak to rozvíjí celý ten pohled víc. Ukazuje tam i hodně svůj názor tady na tu věc, nějaký svůj osobní postoj a ten rozhovor je velice, velice fajn. A já si moc vážím toho, že jsme ho mohli takhle udělat. Když jsem to začala číst, tak jsem chtěla mít fakt jako atmosféru, jak se sluší a patří. Takže jsem si tak jako googlila různé ukrajinské kapely. Protože jsem si i říkala, že to vezmu trošku jako výzvu pro to najít třeba novou muziku, která by mě mohla bavit, která by mě mohla zajímat. A našla jsem kapelu, která se říká Odin v kánoe. Neumím to říct ukrajinsky. Protože je to pro mě cizí jazyk, který neovládám, ale ta jejich muzika mě velice baví, moc se mi to líbilo a myslím si, že splnila svůj účel. Zajedno jsem našla kapelu, která se mi líbí, kterou si určitě budu pouštět, a za druhý krásně dokreslila právě atmosféru, kterou si v sobě nese ta knížka, a tak nějak mi to vytvořilo nějakou bublinku, ve které jsem si při čtení tak jako žila a dýchala. Такі люди, такі сути, за день свої метою, сути, а день шахуватись, сухнути людям першу, другу сорту, а люди, такі люди, такі сотням в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Kterou jsem přečetla, byly historky z Tindru, kterou bych asi jen tak nečetla zase. Ale já jsem byla fotit v únoru listování Lukáše Hejlíka a to představení bylo právě směřované k téhleté knižce a zaměřené na tuhle knižku. Takže já jsem si říkala, že to chci mít zase trošičku probádaný a pročtený, než do toho divadla půjdu. Protože jsem byla fotit. Teď konc o víkendu z toho budu psát report na Kulturně. Možná v době, kdy vidíte tohle video, tak už i vyšel. To vidíme, jak to v redakci budou všechno stíhat. A musím říct, že přestože mám Lucie Macháčkovou hrozně ráda a baví to i Martina, protože my tady na ty stand-upy po večerech docela koukáme a baví nás to oba, a jsem jako byla jsem dost překvapená, že tohle to bavilo i Marťu. Tak ne, že by mě historky z Tindru nebavily a ne, že bych se nezasmála, ale nějak v rámci toho televizního stand-upu, případně právě toho listování, mi to nějak sedlo víc. A nějak jsem si to asi víc užila. Přišlo mi to nějaký jako vtipnější, zábavnější. Možná je to tím, že já nejsem úplně jako, nechci říct, že nejsem jako komička, komediální jako typ, já taky mám jako nadělat jako spoustu srandy, myslím si. Ale asi do těch textů jsem nebyla schopná vníst to, co do toho vnáší Lucie v rámci těch svých stand-upů. Určitě jsem si to užila, bylo to fajn, občas jsem se i jako zasmála, ale přece jenom ty její stand-upy a ty její vystoupení se užívám zkrátka a dobře víc. Co tak vím, tak teď se chystá pokračování téhle knížky, na což jsem docela zvědavá. Určitě i tou si nějak zalistuju a nějak si ji pročtu, protože si myslím, že by to mohlo být opět jako hodně fajn. A i v rámci toho listování jsem si to moc užila. Mám na kočka asi ničí kytku. Je to určitě fajn knížka, můžu ji moc doporučit. Je fakt, že je to jako dost feministický, nebo spíše to asi čtení pro ženský, stejně jako Luciny stand-upy. Ale myslím si, že kdo ji zná, tak právě po té knížce šáhne. Ale už jsem se i potkala s názorem, kdy Terka, z Terčina světa se teď ten kanál jmenuje, právě říkala, že jí to přišlo až moc feministický, že tam Lucka dělá z chlapů jako úplně idioty.
a tak. Je to možná trošku pravda, ale zase na druhou stranu si myslím, že tohle to, ať už je to jakýkoliv stand-up nebo právě tady ta knížka, je třeba takovýhleho rázu a takovýhleho typu, že je to třeba brát trošičku s nadsázkou a trošičku s nadhledem a fakt k tomu přistupovat jako ke snadnímu humoru, k zábavné četbě, která vás má za úkol spíš pobavit než cokoliv jiného. Co mi přijde fajn, tak historky z Tendru mají vlastní sestavený soundtrack na Spotify. Já se pokusím vám to dole taky nasdílet, jestli se mi to povede. A ten já jsem využila právě k tomu čtení tady té knížky, protože jsem si říkala, že když už se s tím jako Lucie dala takovou práci, ten soundtrack, ten seznam songů vytvořit, tak asi věděla, co dělá. A říkala jsem si, že přece jenom je to její text, její výběr muziky, pro jí to nějak pasuje dohromady, tak to využiju, té možnosti, že už mám něco připraveného. Už jsem to takhle s pár knížkama i udělala a sedlo mi to vždycky, stejně jako teď. Poslední knížkou, kterou tady mám, jsou Roky od Annie Ernauxové. Doufám, že to říkám správně. Prostě jsem si řekla říkat to takhle mat, to myslím si úplně jedno. Která vyšla loni u Hosta. Autorka za tuhle tu knížku dostala i Nobelovu cenu za literaturu, tak. A musím říct, že oprávněně. Tohle je nádherný text, respektive takovej jako shluk textů, který mapujou autorčiny pocity, myšlenky, takové jako postřehy toho, čeho si všímala třeba na ulici nebo někde. Jsou to takový i občas snový texty, úvahový texty. Celý to na mě trošičku působilo tak, jako kdybyste v kabelce pořád nosili blok a tušku. A cokoliv vám prolítlo hlavou, nebo čeho jste si všimli a přišlo vám to nějak zajímavý, tak jste tam zapsali. A pak to vydali jako knížku. Takhle nějak to na mě působilo s tím, že to má obrovskou přidanou hodnotu právě v rámci toho jazyka, kterým je to psaný, toho obrovského jako osobna, kterou do toho autorka vnášela. Strašně by se mi líbilo, kdyby zrovna z tohohle byla audioknížka. Mohla by to namluvat třeba Vilma Cibulková, si tak myslím, nebo Galatíková, nebo tak někdo. Galatíková asi už ne. Teď nevím, je Galatíková mrtvá nebo ještě naživu. Nějaká takováhle prostě výrazná, zkrátka herečka s nějakým krásným hlasem, to si myslím, že by se k tomu hrozně moc hodilo. Taky je to knížka, do které jsem si hodně psala, kterou jsem měla potřebu jako tak nějak konstantně reflektovat, se kterou jsem vedla trošičku dialog v rámci těch jednotlivých textů, který nám v téhleté knižce autorka předkládá. Je to velký text, je to rozhodně velký text, ať už právě po té jazykové stránce nebo tou formou toho sdělení. A to, co chce autorka podle mě říct, pardon, nebo těma textama přinést. Určitě to není mainstreamový čtení, což si myslím, že třeba historky z Tendru nebo Ve stínu války jsou. Je to pro velice okrajový čtenářský publikum. Je to takový ten text, do kterého se musíte fakt ponořit, číst mezi řádkama, nechat ho sebou tak jako proplout, nechat ho na sebe působit, zamýšlet se nad tím, nechat i vlastní jako hlavu trošičku jako na volném nějakém principu myšlení zrovna v té chvíli.
A zase není to nic, co by vám bylo jako jasně naservírováno, nejsou tam jasně daný myšlenky, jasně daný pravidla, jasně daný vysvětlení něčeho, co jste si právě přečetli. A to je věc, kterou já mám na literatuře hrozně moc ráda, už to říkám po několikátý, říkám to ve videích celkem často. A Roky jsou určitě knížka, ke které se budu vracet, kterou budu listovat, do které si budu určitě i dál psát a třeba si v ní i podtrhávat, protože si myslím, že tohle je přesně ten text a ta literatura, kterou když si přečtu teď a přečtu si ji třeba za rok, za dva nebo třeba za 10 let, tak mě v ní vždycky zaujme něco jiného, vždycky se budu soustředit na něco jiného, vždycky mě zaujme něco nového. I ta myšlenka, která je teď, může být jiná právě za x dalších let a můžu tam k tomu hodit ještě další poznámku. O 15 let později, pram. Takováhle ta knížka je skvělá, je výborná, hrozně moc doporučuji k přečtení. To fakt nádherný, překrásný text, který mi celý osvoje žil Charles Aznavour, kterýho já si pouštím velice zřídka, hodně jako nárazově, není to určitě něco, co bych poslouchala denně, ale k této knižce, protože autorka je francouzská, Charles Aznavour je francouzský šanzonista, tak jsem si řekla, že kdo jiný by to měl být než právě on. A rozhodně jsem nešáhla vedle, věřím tomu, že takhle už to zůstane jako propojený navždycky. A vždycky, když to budu číst, tak si vzpomenu na Aznavoura a naopak, protože mám pocit, že tyhle ty dva kulturní prvky k sobě pro mě už v tuhle chvíli neodmyslitelně patří. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Mon marque en ce temps-là, accrochait ses lilas jusque sous nos fenêtres. Et si l'humble garni qui nous servait de nid ne payait pas de mine, c'est là qu'on s'est connu, moi qui criais famine et toi qui posais nu la bohème. Bylo pro dnešní video všecko. Já doufám, že jste si ho užili, že jste našli inspiraci na nějakou zajímavou knížku, že jste našli třeba i zalíbení v některý z těch hudebních ukázek, kterou jsem vám teď pouštěla. Určitě se brzy můžete těšit na další knižní, případně audioknižní videa. A co, no, mějte se hezky. Čtěte něco, co vás baví, co se vám líbí. Hlavně, to je za mě fakt důležitý. Užívejte a určitě tenhle rok vás čekají ještě další streamy, než těch, o kterých jsem mluvila. Teď na Instagramu proběh stream s Klárou Smolíkovou, která píše dětské knížky, která dělá i různý čtenářské lekce a tak podobně. Hodně se zaměřuje na komiksy. Bylo to moc fajn. Záznam, ona mě Klára učila, takže to bylo ještě jako o to víc skvělý, že jsme si tak jako zavzpomínali na školní roky, drobátko. Záznam tohohle streamu vám sem určitě brzo nahraju, abyste u něj nepřišli, pokud mě na Instagramu nesledujete. Dole v popisku videa máte všechny odkazy, o kterých jsem mluvila, který jsem vám slíbila. A mějte se krásně a klidně dejte vidět, co zajímavého jste během února nebo ledna četli vy, co vás zaujalo, co se vám líbilo a já se z toho zkusím vzít třeba nějakou inspiraci. Tak, mějte se hezky a zase někdy příště. Ahoj.